Jsem velice nadšen, že jsem mohl být svědkem vaší kapely. Teda s váma chválit, to je radost. To je zvednout starce ze židle, to není jen tak. Máte úžasné pomazání, teda to je radost. Tak to byl opravdu dárek pro mě. S velkou vděčností jsem. A vy máte pohled na Krista, to mě těší vždycky. Že to není soustředěnost na člověka, na to, co bychom měli dělat, ale pohled na našeho Pána. Jemu patří veškerá chvála, veškerá úcta. A proto jsem přesvědčen, že on je tady mezi námi. On zcela určitě přišel i v tomto čase, kdy je horko mezi nás, aby se potěšil právě tou chválou. Takže jsem i já osobně velice vděčný. Moji milí, já vám děkuju za pozvání do toho vašeho dnes již celkem výhlasného křesťanského společenství. Prý, abych jako duchovní otec se s vámi rozdělil o nějakou určitou moudrost, životní moudrost, o které se zmíním teda na konci své zvěsti. Ale když se řekne duchovní otec, víte, tak jsem tak trošku neklidný. Proto mi dovolte, abych ještě, než se budu s vámi sdílet něco ze života, tak abych se s vámi zamyslel nad tím, jak si asi představuji, že má duchovní otec vypadat na základě nějaké biblické zvěsti. Budu vycházet z pasáže, která je vám všem určitě velice známá. Je to z první knihy Mojžíšovy a je to ze života Jákoba. Je to ta 31. až 32. kapitola, řekněme dokonce té 32. kapitoly. Takže naším zájmem dneska bude sledovat, jak dobrý je nebeský otec ve vztahu k Jákobovi. Také budeme sledovat, jak Jákob byl dobrým otcem své rodiny, ale rád bych, abychom také zahlédli, jak Jákob se nakonec stává duchovním otcem. Když čtete ten příběh okolo Jákoba, tak zjistíte, že to byli andělé, kteří ho doprovázeli, když utíkal do Chárán, a byli to andělé, kteří zase byli s ním, když odcházel z Chárán, a byli to andělé, kteří se mu tam ukázali. A jestliže tolik andělů přichází k někomu, kdo je formován Boží láskou, tak jeho svědectví je jistě velice důležité a hodnotné a má nám to co povědět. Je to inspirativní. Takže pojďme se malinko podívat na ten životopis Jákoba. 20 let služby u svého strýce Lábana v Chárán je údobím Jákobova pokoření. Ale zároveň na druhé straně prožil mnohé boží požehnání. Ano, byl tam nebeským otcem formován a pro jeho životní svědectví, tam byl formován a vychováván v těch nepříznivých podmínkách a dokonce můžeme tvrdit, že tam opravdu vytrval. My bychom dneska řekli, že obstál jako dobrý boží služebník. Po 20 letech odchází od Lábana takovým utajeným útěkem a když odchází, tak vlastně tohleto období uzavírá se významný úsek jeho života. A je zvláštní, že se to děje na hranicích vlastně zaslíbené země, která byla dána Abrahamovi a Izákovi. A tam na hranicích této země se Jákob setkává s dvěma houfy andělů, které tam byly vojensky seřazeny. Nemáme tam žádnou zprávu, co se to tam vlastně odehrává a co se děje vnitru Jákoba. Nicméně za chvilku vám naznačím, že to bylo pro něho také velice důležité. A na těchto hranicích v podstatě dochází k tomu, že tam byla uzavřená smlouva mezi Lábanem a Jákobem, kde uzavřeli smlouvu, že nebudou vzájemně na sebe útočit a že se budou teda rozcházet v pokoji. A co je tam podstatné je, že tam Jákob se jednoznačně odděluje od všech bohů, které uctíval Lában.
A Jákob tam uznává a uctívá jediného Boha, kterého nazývá strach Izákův. To znamená, stále měl ještě svoji představu, že Hospodin, který promluvil k Abrahamovi a k Izákovi, k jeho otci, že to je Bůh, který dokáže vypůsobit děs prostě v srdcích a myslích jeho nepřátel. Když se rozchází s tím Lábanem, tak je tam napsáno a šel Jákob svou cestou. My bychom si zřejmě řekli, no asi zřejmě tou cestou, kterou přišel do, šel do Cháran, tak stejnou cestou odcházel zpátky, ale mně se zdá, že je v tom daleko víc. Když se řekne, že šel svou cestou, mám za to, že šel cestou svého přesvědčení, že je to sice pravda, že oklamal svého bratra Ezau a dokonce svého otce Izáka, ale on přece hájil boží záměr. Jemu šlo o to, aby se nestratilo to, co bylo svěřeno Hospodinem Abrahamovi a Izákovi. Přece dělá spravedlivou věc. Jákob si uvědomoval, že návrat do té zaslíbené země, do toho zaslíbeného dědictví, ale lze uskutečnit pouze cestou smíření se svým bratrem Ezauem. A on dobře věděl, že Ezau tenkrát vyhlásil, že až se vrátí, až přijde čas, kdy náš otec zemře, tak já tě prostě zabiju za to, co jsi mi provedl. A on to dobře Jákob věděl. Měl z něho strach. A právě tehdy z boží iniciativy dochází k tomu, že se Jákob setkává s těmi dvěma tábory andělů, které tam byly vojensky seřazeny. A vidí to jen on sám. Není zde nic objasněno, co Jákob prožíval. Lze se jen domnívat, že jej opět nebeský otec připravuje na něco doposud neznámého. Na jedné straně Jákob je určitě povzbuzen, že hranice zaslíbené země chrání andělé a že je teda dobré tam vstoupit a že teda může počítat s tím, že na tého pouti ho bude provázet boží přítomnost. Ale na druhé straně Jákob ví, že ho čeká nelehký zápas, sice bez zbraní, ale setkání s jeho bratrem. A tak podle toho, jak byly uspořádány ty vojenské tábory, i Jákob se rozhodl uspořádat tu svoji rodinu. Svoji rodinu, kterou tvořila Lía a její synové a také její služka, její synové, dále potom také jeho manželka a jejich děti. Rozdělil se také na dva tábory. Nechal nejprve jít Líu a potom teprve Ráchel. No a také ještě tam měl několik takových houfů, do kterých on nechal, nebo v které byly naplněny jakýmisi dary, stády, které on posílal ke svému bratru Ezauovi. Nicméně Jákobova sevřenost strachem ze setkání s tím Ezauem tam přetrvává, když takto seřadil svoji rodinu. Silný hněv a nenávist, kterou Ezau pěstoval celých 20 let, že to ve svém srdci nelze usmířit nějakým materiálním potěšením. A tak se o tom Jákob dozvídal, že ty jednotlivé dary nepřijímá jeho bratr. A tak Jákob se modlí, co mu zbývá jiného. Modlí se a vyznává před Hospodinem, vždyť jsem přece matkou nad dětmi. Čili jinými slovy, říká jsem ochráncem té boží rodiny, která přece má být součástí toho božího zaslíbení. To je Hospodinu určitě milé, ale co ten jeho doposud neproměněný charakter? Ten doposud jeho neproměněný charakter. Vždycky si Jákob pomáhal trochu lstí. Jákob znamená lstivý, že? Používal hodně ten svůj rozum a jakousi lest, jak nad vším vyzrát. Mnohokrát vyzrál také nad právě Lábanem a Bůh mu v tom požehnal nadpřirozeným způsobem. Ale Bůh chce jednat s jeho charakterem.
který byl doposud neproměněný a který Jákob skrývá za svou zbožností a také za svou spravedlností. To je třeba si uvědomit. On něco skrýval. Jsem přesvědčen, že odpovědí nebeského Otce je povzbuzení Jákoba, aby přebrodil tu řeku Jabok a právě v noci. On totiž věděl, co i Jákob pověděl. Jákob totiž měl jakési i myšlenky, jak případně uniknout, když by Ezau zaútočil. To znamená, pomýšlel případně i na ústup. Ale Bůh mu vložil do srdce ještě tuto noc přejdi potok pod tu řeku Jabok, ona to nebyla velká řeka. Ale je nutné si uvědomit, že kdo byl v Izraeli, tak ví, že takzvané vádí, to není prostě rovina. To je hluboké údolí, to je kaňon, kde není vůbec jednoduché sestoupit nejdřív dolů, musíte najít cestu, pak přebrodit a pak zase najít cestu, jak vystoupat nahoru. Když na to Jákob poslechl a skutečně sestoupil a převádí tu svoji rodinu, tak samozřejmě snaží se, aby ho právě v tom vádí Ezau nepřepadlo, protože tam nebyla cesta už úniku. Tam by opravdu byl doslova převálcován. Ale podařilo se mu teda tu rodinu dostat na druhý břeh, blíž k tomu Ezauovi. Jsem o tom přesvědčený, že tady jednal velice dobře jako otec rodiny, protože on každého převádí osobně a jistě i povzbuzuje, nebojte se, Hospodin nám pomůže. Ten přechod byl nesmírně náročný. A když se mu to podařilo, tak nakonec došlo k tomu, že podařilo se mu je utábořit, aby aspoň do rána ještě trošku odpočinuli, než se rozbřeskne. Tak se ukázalo, že Jákob byl velmi unavený, vyčerpaný a samozřejmě ještě pořád s myšlenkami, co bude zítra. A je tam najednou sám. A v tom okamžiku je tam najednou přepaden nějakým neznámým, je tam napsáno. Já jsem přesvědčený, že to je Ježíš Kristus, že to je Boží syn, který se tam s ním setkal a tedy tam s ním bojoval. A který mu tam nastavil zrcadlo. Umíte si představit, co se tam asi odehrávalo? Došlo tam k zápasu. Doslova umím si představit, jak Jákob úplně sevřel vší silou své duše a svých svalů, sevřel toho posla a vysvětloval mu, vždyť já přece ale hájím Boží záměry. Ale ten, který ho tam také držel velice pevně v tom sevření, mu dával najevo, ale víš, co jsi udělal? A dochází tam k tomu, že je tam Jákob usvědčen. To byl zápas, kdy on byl usvědčen, kdy on poznal hrůzu svého srdce, činí tam hluboké pokání a prosí za odpuštění. V tom sevření prosí, odpust mi, Hospodine, Otče, Bože, odpust mi, bylo to zlé. Já to vím. Proto nakonec zůstal to vyznamenání, dobře si zápasil s lidmi. To znamená, dobře se postavil, správně se postavil k tomu, aby se stala proměna. Ale na druhé straně křečovitě drží toho neznámého a připomíná mu všechna zaslíbení. A proto ho také ten neznámý nemohl přemoci. Boha nemůžete přemoci, víte kdy? To je jediný způsob, kdy ho nemůžete přemoci. Když mu připomínáte jeho vlastní výroky. A on mu připomínal, to si řekl Abrahamovi, toto si řekl Izákovi a toto si řekl mně. Výsledkem tohoto zápasu bylo, že ano, dostal slova uznání, dobře si zápasil s lidmi a dobře si zápasil s Bohem. Tam došlo k proměně, hluboké proměně jeho charakteru. Tam také potom žádá, aby se mu představil ten, který s ním zápasil, ale on jasně jednoznačně hned na začátku pochopil Jákob, ten, který se mnou zápasí, to je od Hospodina poslaný, to je ten požehnaný, pomazaný a proto žádá, požehnejme. A on mu tam žehná. Co je zvláštní a co je pro mě nesmírně
inspirativní je, že najednou ten anděl říká, vychází jitřenka, to znamená, začíná nový den, už tě musím pustit, už to musíme skončit ten zápas. Je nový den, Jákobe, je nový den pro tebe, je nový den pro tvoji rodinu, je nový den pro Izraele, je nový den pro Boží dílo. Moji drazí, a nehněvejte se na mě, když já řeknu, já tím žiju totiž v těch posledních 2 letech. Je nový den pro Česko. Je nový den, to řekl Pán. To není lidský, že by to někdo z lidí řekl. To přinesli anděle jednomu muži, Egypťanovi, s kterým jsem v kontaktu. A já vidím, dějou se a budou nové věci v naší zemi. Je nový den, Česko je nový den. To je něco, co já nosím teďka ve svém srdci. A s tímto poznáním také i Jákob vychází pak vstříc. A všimněte si, najednou jde on první v celém zástupu směrem k Ezauovi. A je mu už jedno, jestli ho Ezau zabije nebo ne. Ale on má vnitřní jistotu, že Hospodin se postará. Hospodin bude bojovat za něj. Hospodin učiní to, co je zapotřebí. Jde a hluboce se klaní před Ezauem. A to je úžasný příběh, a to si přečtěte doma. To už nebylo mým cílem. Já jsem jenom chtěl ukázat, jak je to nesmírně důležité. Tím požehnáním se totiž od té chvíle Jákob stává nejen osvědčeným, starostlivým otcem své rodiny, ale také Bohem potvrzeným, duchovním otcem Boží vyvolené rodiny. A k tomu přijímá autoritu, kterou pak, když čtete dál, v zápětí respektují i pohančtí velmoži. On v této autoritě pak chodí už dál. Jákob totiž zná toho, který je od počátku, jak to říká apoštol Jan, duchovní otcové, to jsou ti, kteří znají toho od počátku. A tak se stává nejen nositelem Božího záměru, ale vidíte, najednou se Jákob stává tím, kdo realizoval ten Boží záměr. To je trochu rozdíl. Mít informaci a chodit s informací a něco jiného v tom stát v plné jistotě a tím směrem pak už jde. Takže je nositel, ale zároveň realizátor toho Božího záměru. A to je rys duchovních otců. A teďka už se dostanu těm dvěma otázkám, které jste mi položili, nebo které mi byly položeny, když jsem měl přijet. Prý, jak bych reagoval, kdybych se mohl vrátit zase zpátky do svého mládí? Jestli bych chtěl něco změnit? A pokud ano, tak co bych chtěl změnit? Tak chcete něco o tom slyšet? No, moji milí, to je na to jednoduchá odpověď. To, co bych určitě zopakoval stejným způsobem, je pozvání k Ježíši. Když jsem byl k němu pozván jako chlapec, jako mladý muž, který byl rozbitého srdce. A byl jsem přijmut, byl jsem nazván Božím dítětem. Tak to určitě bych nikdy nezměnil, na to bych reagoval stejným způsobem. A když jsem byl pozván, když jsem v roce 69 maturoval, a nemohl jsem nastoupit jako námořník v té době, protože začala se normalizace a já jsem to vlastně studoval na střední škole, tak jsem byl před tím, co mám dělat, co budu dělat. A jeden bratr mu říká, běž na strojařinu, tam se nedělají přijímačky. To byl Boží záměr. A já jsem poslechl tenkrát, navzdory tomu, že já nejsem studijní typ. To už poznáváte i skrze moji výřečnost. Ale určitě bych to znovu udělal ve svém životě. Víte proč? Protože tam jsem se setkal s jedním mladým mužem, který byl jenom o rok starší než já, jmenoval se John McFarlane. A ten mě ukázal nové věci. Víte, co jsem já u něho tenkrát prožil? Já jsem se v církvi velice trápil tím, proč tolik lidí tak věrných, tak upřímných, ale jsou skleslí, častokrát nemocní. A když vydávají svědectví, tak já už jsem věděl, kdo co řekne. To bylo vždycky stejný. To bylo o tom, jak prožili jenom obrácení. A já jsem ale miloval evangelia, příběhy Ježíšovy a já jsem si říkal, proč to není dnes?
to přece není možné. A když jsem se setkal s Johnem McFarlanem, tak tehdy jsem poprvé byl svědkem, jak lidé byli ve jménu Pána Ježíše uzdravováni. Viděl jsem, jak lidé byli osvobozováni, jak byla uzdravena manželství, která byla před rozpadem. No prostě byl jsem svědkem úžasných věcí a já se radoval, je to pravda, je to pravda. To, co je v té knize, které se říká Bible, je to pravda, je to tak. A Duch Boží mě uchvátil, Duch Boží mě od té doby tou cestou také i vodí. A to stojí za to. Takže to bych nikdy nezměnil. Jsem velice vděčný za to, že mohu znát našeho Pána, který je plný dobroty a moci. A pak bych ještě jednu věc určitě nezměnil. Když mě můj Pán povolal do služby nadpřirozeným způsobem, v době, kdy to nebylo jednoduché, v době, kdy já jsem jako inženýr byl na vrcholu své slávy, já měl poměrně velké postavení, měl jsem jméno v celém kraji, kam jsem nosil své projekty v té době. A najednou přišlo během jedné hodiny čtyři lidé mě oslovili. Bylo to v době, kdy já jsem z Děčína, bylo to v době, kdy jsme slavnostně otvírali modlitebnu, kterou jsme zbudovali z takového jednoho staršího domku. Dodnes to tam stojí. Já jsem se na tom hodně, jak projektant, tak hlavně i prací, hodně jako na tom namakal. Vůbec mě to tam netěšilo. Moje manželka byla zrovna v té době ve škole v přírodě s mými dvěma syny. A já jsem seděl úplně vzadu, já nemám rád takové ty slavnosti s buchtama a s koláčema. Ale najednou o přestávce za mnou přišla jedna žena z Litvínova a říká mi, jestli bych nechtěl jít sloužit prostě naplno do Litvínova. No tak to jsem se hodně hluboce usmál, poděkoval jsem jí, ale protože Litvínov jsem znal. Víte, já jsem pracoval v Benaru a Benar měl jeden z největších závodů právě v Litvínově. To bylo tak smradlavé, tak špinavé, tak zaprášené město. Něco ohavného. A protože moje manželka byla taky projektantka, taky tam jednou jela služebně a když jela okolo té chemičky, tak tam zvracela v tramvaji. Protože ona pocházela z Jeseníků a teď najednou takovej vzduch. Takže říct mi jít do Litvínova, víte, to bylo pozvání, to víte. Tak jsem jenom slušně poděkoval. Pak za mnou asi po několika minutách přišel bratr starší ze sboru, z kterého jsem pocházel, a říká mi, když se na tebe tak dívám, ty nám brzy odejdeš. Vidím, že tebe si Bůh někam povolá. Tak jsem se zase usmál. Říkal jsem si, já už jsem v té době byl charismaticky laděný, to tenkrát se nenosilo, tenkrát bylo jiný. No. Dneska je to úplně jiná doba. No, to je na dlouhé povídání. A takže jsem se jenom prostě usmál. Nicméně asi po dalších 5 minutách za mnou přišel jeden takový už zkušený kazatel, Vlado Pfeiffer, možná, že někteří z toho znali, nebo jste slyšeli jeho jméno. A ten za mnou přišel, objal mě a říká mi, za tebe se modlím každý den. A modlím se za most. To je hned vedle Litvínova, víte, abyste věděli. A to se už mě dotklo. To mě najednou se zastavilo pomalu srdce. Řekl jsem si, to je divný, během tolika minut a dokonce už někdo se za mě modlí, někomu na tom záleží a někdo mi jakoby někam trošku strká. No a tak jsem ještě tak jakoby stál, ještě jsem to odložil a pak za mnou přišel tajemník naší církve. Já jsem z církve Baterský, to klidně tam můžete nahrát to. A ten mi pošeptal do ucha, nechtěl bys jít pracovat do Litvínova? Ale tam můžeš dělat, co chceš. Tam žádný kazatel nechce jít. A na to skutečně byla hrozná díra. A nikomu jsem se nedivil, že tam nikdo nechtěl jít. Ale zvláštní je, víte, když jedná Bůh, tak
to se dotýká už srdce, nejenom hlavy, ale to se dotýká nejenom srdce. Nejenom jsem byl plný sevřenosti, nemohl jsem tam už vystát, odešel jsem prostě z té slavnosti pryč, běžel jsem domů a pořád jsem se pral s Bohem. Bože, co to ode mě chceš? Co to ode mě chceš? Jenom Litvínov ne. Když jsem ti celých 10 let říkal, že jsem ochotný jít do služby. Ale ty víš, že jsem nakonec poznal, že to nemá žádný smysl o to usilovat, protože když jsem charismatik, tak to neprojde. A navíc jsme si s manželkou už naplánovali, že budeme takovými řádnými členy jednoho sboru a postavíme si hezký dům. A už jsme si to vysněli, už je to 3 týdny, Bože. Už jsme si to vysněli, už jsme si to představili. A co teďka ode mě chceš? To byl boj, moji drazí, to byl zápas. Byly to teprve 3 týdny, kdy jsem řekl, tak dobře, tak Bůh, to jsem se vždycky jenom mýlil, že jednou budu stát jako kazatel. Ale do Litvínova, tam jsem to dobře znal. Tak, moji milí, tak jsem šel domů a pořád jsem zápasil se svým pánem, ale něco podobné jako ten Jákub, víte, to nejde. Seděl jsem u křesla, najednou jsem vylítnul, spadnul jsem na zem, ležel jsem na zemi. Něco na mě leželo, jako kdybyste na mě položili možná tunu. To byla tíha. A jen jsem ztrácil dech a nevěděl jsem, jak dál se přijít se svým pánem. Až pak jsem řekl, tak dobře, jestli to tak je, tak já to přijmu. A pak jsem si ještě těšil, no ještě manželka, ta tam zvracela. Tak jsem jí poslal, tenkrát nebyly telefony a nebyly mobily teda. Byly jenom budky, že telefoní. No tak to nemělo smysl volat někam na tábor, tak jsem poslal telegram a věděl jsem, že to bude chvilku trvat, než se zase vrátí nějaká zpráva a věděl jsem, že to bude negativní. A že budu mít důvod říct, nejde to. Jenže telegram přišel během asi 8 hodin zpátky, kde bylo napsáno, jestli tě Bůh volá, tak já půjdu s tebou. To bylo, že? To je úžasný v takovou ženu. Mě to vyrazilo dech, ale pak jsem si ještě říkal, no, ještě bude pohovor v radě, v ústředí, a já budu rozhodně mluvit o tom, co jsem prožil. Nebudu lhát. A tam to neprojde. Byl jsem pozván do rady. No a teď, abych se nikoho nedotknul, to bych vok nechtěl, ale samozřejmě, že to bylo o Duchu Svatém. A tam byly 2 skupiny, proti sobě seděli u stolu a to dělá Bůh. To dělá Bůh tohleto. Začali spolu hovořit na téma Duch Svatý. Jedni tak, druzí jinak. Si to tam pinkali, trvalo to asi 2 hodiny. Já jsem jenom takhle házel hlavou. A po 2 hodinách ten bratr předseda říká, bratře Petře, to jsme si dobře porozuměli, víte? A já říkám, jo. A dostal jsem souhlas. Takže, když jedná Bůh, tak je to úplně jiná cesta, než, ale já to říkám s úplnou úctou, ke těm bratrům, já si jich nesmírně vážím. Víte, to byli nesmírně zkušení bratři tam a moudří, a kterým jsem se nemohl rovnat ani, co to týká, až k patě bych se jim nemohl dosáhnout. Nicméně, jeden z těch bratrů, který byl vědecký pracovník, pak ke mnou přišel a objal mě a říká, nebojte se jít do Litvínova. Teď přece v Biblii je napsáno, cokoliv byste jedovatého pili, tak vám to neublíží. A on neměl tušení, že prorokoval. Víte proč? My jsme s manželkou, totiž náš prostřední syn, trpěl neustálými angínami. A byl dokonce kvůli němu, jako manželka ani nemohla do práce, on musel, nemohl jít ani do kolektivu. Prostě bylo to problematický. Dokonce manželka na něho brala nějaký peníze, jako na ošetřování a tak.
A teď jsme si říkali, a to jsme v Děčíně, na to žít do Litvínova, teď to, tam je to hrůza. Tam se totiž rodili děti, které třeba neměli sklovinu na zubech. A, nebo, no tam lidé, kdo byl trošku inteligentní, tak utek z toho města. To opravdu bylo, kdo to nezná, dneska to je něco jiného, dneska už přijďte, ale tenkrát to byla hrůza. A my jsme tenkrát s manželkou jsme se za to modlili, co ale budeme dělat, pane? Máme syna, který takhle trpí. A jít do takového prostředí, o kterém jsme to věděli. A tenkrát nám Duch Boží řekl právě tohleto. Cokoliv jste jedovatého pili, tak vám to neublíží. A my jsme se o to opřeli vírou, že to tak je. A ten bratr prorokoval pro mé povzbuzení a pro povzbuzení mé manželky. A mohu vám říci, náš syn od té doby žádný angíny tam neměl. To já bych stejno viděl, že náš Bůh je plný moci a síly. A dneska slouží Bohu. Dneska jsem kázal. Dneska jsem byl pod jeho kazatelnou a poslouchal jsem jeho výborné kázání. Tak, toto bych určitě si chtěl znovu zopakovat. Protože to, co pak následovalo, nebylo vždycky jednoduché. Ale být tam, kde přebývá Hospodin, jít tam, kde vás předchází sám Pán, svojí přítomností a svojí mocí, moji drazí, to je... To se nedá ničím vyrovnat. A o tom bych vám mohl mnoho vyprávit, na to tady dneska není čas. Ale když jsem přijel, tak jsem dneska přijel o něco asi o tři čtvrtě hodiny dřív, a tak jsem se chtěl podívat tam ještě na náměstí a zastavil jsem se hnedka tady v tom parku, kde máte krásné lípy. Potřeboval jsem manželce zavolat, že jsem v pořádku dorazil. A když tak sedím pod těmi lipami, které kvetou a jsou takové lepkavé, plné té šťávy těch květů, tak mě tam zarazila jedna věc, víte jaká? Kde jsou včely? Kde jsou opilovače? Já jsem byl zvyklý, že vždycky u každý lípy to úplně hůčelo, jak včely. A tak mi to přišlo líto a říkám, pane, co to je? Co mi tím chceš říct? A pán mi pověděl, až budeš dneska připomínat, jak já jsem tě povolal, tak řekni mým dětem, že je totiž čas, kdy jsme před velkou žiní a já potřebuju ty, kteří by byli ochotní vyjít. Já potřebuju ty opilovače, já potřebuju ty, kteří by to že? Naplnili životem. A tak vám to předávám. Moji milí, já jsem nepřijel vám jenom povědět nějaké informace. Já jsem přišel a přijel s tím, že vyhlížím, že Pán bude k sebe dotýkat vašich srdcí. A bude vás volat. Mě volal v době, kdy já jsem byl ve 40 letech na vrcholu své kariéry. A nelituju toho. Nelituji toho, moji milí. Bůh mě v ničem neokradl. I všelijaké touhy lidské mi naplnil. Sice ne hned, ale když přišel jeho čas, naplnil i mé touhy. Já miloval moře a hory, vysoké hory. Dopřál mi to, velice lacino. A mohl bych vám mnoho vyprávět. A jenom to jedno znamená poslechnout to, když on volá. Když on volá, ho umět poslechnout, říct, pane, tady jsem. Mám obavy, nevím si rady, jak to půjde. Ale pokud voláš, tak mi to nějak potvrď tak, abych o tom nemusel nikdy pochybovat. A tak vám to, moji milí sourozenci, předávám. To je i má výzva. To je i má výzva. Procházíme jako země, česká krajina, určitými těžkostmi, pandemii, teďka to tornádo, Bůh mluví. Bůh působí, že v srdcích lidí se začínou klást otázky, jak to vlastně je, kde jsou ty naše jistoty. A bude to pokračovat, teprve se začne projevovat hospodářská krize. Teprve to lidé pocítí. Začím žijeme z dluhu, začím žijeme jenom, že čerpáme peníze od někud a navyšuje se dluh státní. Ale my to budeme muset vyrovnat a mnozí to pocítí. A já věřím, že to Bůh i dopouští, že on to zlé umí obrátit v dobré. Umí z toho udělat i užitek. Ne, že by si Bůh přál to zlé, to v žádném případě. Já jsem přesvědčený, že pandemie není od Boha.
To není jeho záměr. To je záměr ďábla, který chtěl vypůsobit v lidech vzpouru proti Bohu. Až přijde ta krize, mnozí budou reptat a mnozí budou okrádat a mnozí budou falešnou cestou. A hlavně se budou bouřit a hlavně křesťané, aby se bouřili. Když i oni pocítí určitý dotek. Ale Bůh umí to zlé obrátit v dobré. Že se v lidech bude také probouzet hlad, jak to teda je. Budou mít otázky a Bůh potřebuje nás, kdo bude ochotný vyjít a kdo bude ochotný prostě poddat se našemu Pánu Ježíši Kristu. Muži, bratři, ale i sestry. Nejsme tu proto, abychom tu jenom poslouchali nedělní kázání. Já nejsem zvyklý jenom přinášet informace. Já vím, že když Bůh mluví, tak něco chce. Chce něčeho dosáhnout. Touží potom, aby další Jákobové povstali a chtěli uchvátit to dědictví. A i když tam byly problémy, jak jsme viděli, že? Bůh si ho nakonec svojí láskou dovedl až k tomu, že ho mohl potvrdit jako duchovní otce. Jako nositele a realizátora jeho záměrů. S velkým požehnáním. I když mu kulhal. Je pravda, už kulhal potom. Už se nemohl postavit pevně na své nohy. Ale Bůh byl s ním. Bůh jednal. Ať Boží volání nejde mimo vaše uši. Já věřím, že některé z vás už Bůh připravuje nějakou dobu. Ale chtějte to prožít možná tak, jako já. Jo? Prostě, když mě Bože voláš, pardon, tak mě to potvrď. Amen? Protože když potom přicházejí i nelehké situace, a těch jsem prožil mnoho, tak jedno jsem věděl, ale byl to Bůh, který mě zavolal. Byl to Bůh, který se i v mé slabosti nakonec dokonává. Já se nerad srovnávám s druhými, protože to nemám. Prostě na to lidsky nemám. Ale vím, kdo jsem v Kristu. Vím, kdo jsem v Kristu. A vím, kdo je Kristus. Vím, kdo je můj Pán. Vím, že je to ten, který mě nikdy nesklamal a byl jsem svědkem velkých událostí ve svém životě. Tak, moji milí, k tomu bych se vždycky znova vrátil. To jako poslechnout Hospodina, to stojí za to. Amen? To stojí za toho poslechnout. A vy jste sbor, který buduje druhé lidi. A jsme tak i ve Vysoké Mýtě. Je to tak. Tak to je to první, co jsem vám chtěl položit na srdce. To, co bych dělal ovšem jinak, když bych se mohl vrátit na začátek, tak jestli chcete něco slyšet, tak já bych jen tak poměrně už rychle připomněl některé věci. Příliš mnoho času jsem věnoval lidem, které já dneska už nazývám černé díry. Říkám to s úctou, ale víte, jsou lidé, kteří přijdou mezi vás a mají samé potřeby a nikam to nevede. A já jsem byl typ člověka, který s tím pastýřským srdcem jsem to s nima táhnul, krmil je, učil pracovat a všechno možné, ale nic z toho nakonec nebylo. A víte, bylo to na úkor manželky a mých synů. Ale to bylo pozdě, když jsem to pochopil. Bůh mě sice zachránil, moji synové, všichni tří synové slouží Bohu, ale já vím, jaký tam mám dluh. V době, kdy byli v pubertě, já jsem na ně neměl čas, protože jsem byl neustále ve službě. A manželka mnohokrát plakala a já jsem to tenkrát nechápal. Bůh to všechno narovnává, no, je to teďka čím dál lepší v tom manželství. Ale ona trpěla, protože jsem dlouho do noci pracoval a pak ještě dělal kázání. Myslel jsem si, že sloužím přece Božím záměru a dneska bych to dělal jinak. Je třeba umět se nechat vést Božím duchem, komu ten čas věnovat. Je nutné se ptát, Pane, komu mi dáváš do cesty, komu mám dát ten čas, koho mám připravovat pro tebe. Tenkrát to bylo víc o horlivosti, než o takovém Božím vedení.
Takže toto bych opravdu už nechtěl se k tomu vrátit. Jsem rád, že pán mě na to netrestal. Nemohu říct, že bychom si nesli nějaké šrámy, ale vím, že jsem okradl svoji rodinu o mnoho. S tím také souvisí, že jsem neuměl odpočívat. Dneska už každému kazateli začínajícímu radím a jeden den v týdnu patří pro tebe, aby si ho strávil s Hospodinem sám někde. Ale potřebuješ také odpočívat, mít čas meditovat, hovořit, že promlouvat, ale také mít u toho pohyb a radost třeba z přírody, ze sportu. Je to také důležité. To jsem taky neuměl. Dnes bych to dělal, kdybych se mohl vrátit, dělal bych to jinak. Tím člověk neokrádá Boží dílo. Naopak, člověk se víc přiblíží do vztahu se svým pánem a pak může přinášet větší ovoce. Tak to jsou už jen takové zkušenosti. Více bych se modlil za prorocké sny. Teď se modlívám. Pane, když jdu spát, nechtěl by si ke mně znovu promluvit. Je to moudré. Všimněte si, jak když čtete písma, tak tam se jedná hodně o prorockých snech, návštěvě andělů a podobně. To je Boží způsob, jak Bůh hovoří a jedná. A já vidím, jak je to dobré právě umět se i pro tohle to najít čas. Samozřejmě pak je to nutné i rozsuzovat a třeba s druhými lidmi to ještě rozsoudit, ale je úžasné, když Bůh, a on mluví, moji drazí, můj pán, jehož já vyznávám, je Bůh, který i dnes hovoří a mluví, je připraven. Vy jste tušili, jak on s váma chce mluvit. Jak vám chce, na každý den vás chce na něco připravit. Takže to bych taky dělal už dneska jinak. Také bych i jinak vedl duchovní boj. Tenkrát jsme to dělali napřímo z kopců a hor. Neříkám, že to bylo špatně, ale nemůže to dělat každý. Je to jen pro některé, které Bůh k tomu povolal. Ale v poslední době vnímám, že se dá bojovat velice účinně chválou a uctíváním a proklamováním Božích záměrů. Když vám Bůh něco zjeví a vy to pak ve vnitře proklamujete, ano, to má někdy větší moc, kdy ďábel to nemůže unést a utíká. Tak i v této oblasti bych to už dneska dělal jinak. Také bych se více učil Božímu slovu z paměti. Já jsem tím vždycky pohrdal. Jak už jsem se zmínil, já nebyl studijní typ a já jsem vždycky ten veršíček naučil podle svýho. Ale to není ono. Dneska vím, že to byla chyba, když jsem kazatele neuměl poslechnout. Že jsem to šidil. Dnes bych se už učil z paměti. V mém věku se to hůř pamatuje. Moji drazí, vemte to. Vypadá to jako obyčejná věta, je to důležité. Aby vám Duch Boží kdykoliv, na jakémkoliv místě, v jakékoliv situaci, mohl najednou připomenout určité Boží výroky, aby Duch Boží pak mohl jednat. Také bych nebyl tolik zaměří jen na budování sboru, to znamená tu sborovou činnost, ale více bych se zaměřoval i na proměnu oblasti, v které žiji, a třeba i na národ. Prakticky mít ochotu vnímat, koho si pán povolává i do jiné sféry mocenského vlivu, zbudovat je, uvolnit je a podporovat je. Víte, v poslední době, jak už jsem tady dneska pověděl, já vnímám, Česko je nový den. To znamená, že Bůh chce, opravdu chce povolávat i do dalších sfér mocenského vlivu v naší zemi své děti. Víte, my si musíme říct pravdu, já jsem to taky dělal chybně. Když se mi rodil někdo ve sboru, kdo byl šikovný, tak jsem ho chtěl hlavně pro ten provedení toho sboru, nebo pro práci v tom sboru. Jenom ne, aby mi ho někdo odlákal. A dneska vím, že to je chyba. Sbor je místo, kde jsou lidé budováni a posilováni. Ale možná, že někteří prožijí, že mají do politiky, možná někdo do kultury, možná někdo do médií, do školství. A rozumíte mi, tam, kde je možné mít vliv a přinášet Boží vliv, takové lidi je třeba zbudovat, posílit, vyslat a pak za nima stát. Dneska bych to dělal jinak. Dřív jsem to dělal tak, že jsem všechno chtěl jen pro ten sbor, jen aby byl početně co největší. Nejde o žádný počet. Rozumíte mi, o čem mluvím teďka?
jde o národ. A v církvi se to má rodit. A kéž bychom v tom prožívali prostě proměnu. Škoda, že já na to přicházím v mém věku. Ale ještě mi pro to hoří srdce. Ty si řekl, kdo to tady řekl, že jsem podá takovej... Ano, hoří mi srdce. Protože vidím, že Bůh chce v naší zemi dělat nové věci. Novým způsobem. A tak toužím podílet se na přípravě našeho národa, aby ten náš národ byl co nejlepším dědictvím pro Pána Ježíše. Když čtete žám druhý, tak Ježíš, ten vzkříšený Pán, si vyžádal u nebeského Otce ty národy. A on miluje český národ. A slovenský taky. Je to zvláštní. Má nějaké zvláštní zalíbení a má nějaké zvláštní plány s tou českou kotlinou. Moji drazí, necháte se natchnout? Necháte se natchnout pro Boží jednání? Pro každého z vás Bůh má nějakou roli. Pro každého. Jen to potřebujeme odhalit. Také nežít jenom pro svou denominaci, ale dovolit Duchu Svatému k rozšíření toho našeho srdce pro spolupráci s jinými probuzenými společenstvími, radovat se, když přicházejí pracovat v fouzovkách do mého města. A tak se více otevří pro cestu smíření v Kristu s ostatními věřícími v národě. Moji drazí, já se vám musím přiznat, možná, že některé naštvu, ale já prožívám v posledním čase změnu ve svém myšlení ke katolíkům. Dřív tak jsem byl vychováván v církvi, co nejdál od Říma. Že? To neznamená ztotožnit se s jejich teologií, rozumíte mi? Ale začínám zjišťovat, kolik i tam je krásných, znovuzrozených lidí, kteří úžasným způsobem milují Krista. Včera jsem si nechtěně u kávy pustil televizi Noé. Včera? Ano, včera to bylo, dopoledne. A zrovna tam probíhal online záběr. Moji drazí, to, co tam ten bráška, ten otec vyprávěl, to bylo úžasný. Bylo úžasný. Tam se děje něco v té katolické církvi, tam Duch Boží také působí. Neříkám, že všude. Rozumíte, doufám, že mi rozumíte teďka, o čem mluvím. Ale já jsem šťastný, že mohu hledat cestu smíření s tímto bratrem. A jdu touto cestou. Bůh změnil moje myšlení, změnil mé srdce. A já vyhlížím, že tohle je nesmírně důležité, setkat se s tím bratrem, kde jsme se nenáviděli a napadali, obvinovali, že Pán Ježíš si přeje, abychom dokázali jít spolu. Spolu. A jo, to jde? Jde to. Ten bratr, co tam včera měl tu přednášku, ten zmiňoval jenom Boha Otce, Syna, Ježíše a Ducha Svatého. A lásku. Abyste viděli, jak tlouk do katolických věroučnosti. Já řekl jednoznačně, spasení je jenom z Boží milosti. To je jenom milost. Žádné naše skutky. To se tam děje. A já se z toho raduju. Další věc, které se raduju a která je pro mě nová, je nový vztah k jednotě bratrský. Nevím, co o tom vy víte, ale zřejmě asi možná nic. Ale já se raduju z těch nových kontaktů. A uvědomil jsem si jednu důležitou věc. Jak snadno propadáme někdy pomluvám. A náš problém je v tom, víte, ještě někdy náš problém, že nejdeme za tou druhou stranu a nezeptáme se, prosím tě, řekni mi, co je na tom pravdy? Je to tak, co jsem slyšel? Kolikrát si uděláme jakýsi závěr z toho, co jsme někde u zeleného stolu slyšeli a pak vznikají nedobré věci. Tak vidím, jak Duch Boží prostě touží po smíření mezi prostě i denominacemi. A musím se vám přiznat, já jsem vždycky tak prožíval Litvinov, když mě sem Bůh poslal do tohoto kraje, tak to je naše, to patří nám, že? Co jsem se tam nabojoval, můj drazí, to se nedá počítat na hodiny, to je na měsíce. A teď najednou tam do toho našeho města přicházejí další. A já se dneska raduju. Když jsme to nezvládli my, pro píchu, raduju se, že Bůh posílá jiné, kteří nám tam pomáhají. Haleluja.
To jsou nové věci, které se že mění v naší mysli. Dřív jsem dělal chyby, dnes bych to dělal jinak. Raduju se, přivítám je a dávám jim prostor, pracujte a Bůh vám žehnej. Co jsem nezvládnu a neuměl já pro svoji píchu, kež by Bůh požehnal vám. Haleluja. Tak to jsou asi věci, které bych dělal asi čas, viď? No, tak já to teda zkrátím. Tak, dobře. Dokonce bych nepohrdal i sebevzděláním. Já nejsem studijní typ, ale ono to sebevzdělání má svůj význam. Je to důležité. A kdyby byl mladší, tak bych tím nepohrdal a nechal bych se také i poučovat. Ale na to bych si přečetl. Jsem překvapen, když dneska si s manželkou čteme některé knížky o manželství, co tam čtu. Ne, že by to byly neznámé věci, ale člověk je potřeba znovu slyšet. Čtete si manželské páry, čtete si s manželkou? Nebo navzájem čtete si? To je škoda. To je škoda. Obnovujte i svůj vztah. I manželský vztah ve stáří je krásný. A je dokonce čím dál krásnější. A člověk kolikrát potřebuje být inspirován myšlenkou někoho jiného. Tak to jenom... Když ty jsi druhý kazatel, tak na to pamatuj. A jednat prostě tak, jak se líbí Pánu a ne, co se líbí lidem. Jsme všichni v nebezpečí nikdy dělat věci tak, aby vás lidé pochválili. To je falešný motiv. To, co se líbí Pánu, to bych dělal také jinak už. Tak ještě můžu? 2 minuty. Co neopouštět? Já už to jenom přečtu teda, ano? Určitě bych neopouštěl jednoduché zvěsti z příběhu s Ježíšem. Víte proč? Já jsem byl na řadě velkých evangelistů. Anakondia, Jongi Cho třeba, chcete-li, Maheshavda, a v Maďarsku jsem byl u Sándora Nemetého. Všichni mluvili tak jednoduše, že já měl v ruce papír nebo notýsek a tušku a nešlo udělat ani jednu větu jako poznámku. No, protože oni jenom zopakovali ten příběh. Ale pak, když dali výzvu, to byly zástupy, které přicházeli za Ježíšem. Byla tam velká boží moc. Čili nepohrdat těmi jednoduchými příběhy. Já jsem v podstatě takto sloužil asi nejčastěji. Ale Bůh jednal. A mě trochu líto, kam jsme se jako sbor posunuli. Tenkrát jsem kázal jednoduchým způsobem. Ale dovolil jsem Duchu Božímu, aby on se dotýkal a mohl jednat. A lidé se proměňovali, a lidé přicházeli. Čili nesnažit se to, oč se mnozí služebníci snaží, mít co nejperfektnější kázání. Jen aby to nikdo nemohl napadnout, jen aby to nikdo nemohl mít nějakou námitku. A tak radši tam dám 5 nějakých světových autorů a opírám se o jejich moudra, jen aby každý viděl, jak studuju a jak pracuju. Radši se modleme, aby nám Duch Boží zjevil, co máme přinést, co nasytí nás a co pak nasytí druhé. Jde o pokrm z Ducha Božího. Doufám, že mi rozumíte. Každodenní sycení Božím slovem. Neopouštět. Neopouštět shromáždění. Teď byla zlá doba, víte, vy jste se scházeli tady, to je moudré, to bylo velice dobré. Ale i když jsme na dovolené, to není čas, kdy si budu teď dělat, co chci. Vždycky jsem hledal, i kdyby to byl pravoslavný kostel, nebo fakt katolický kostel, a nebylo tam nic jiného, tak jsem tam šel uctívat svého Pána. Neopouštět prostě bohoslužbu, neopouštět tam, kde se káže. Amen? Prosím. Společenství je nesmírně důležité. Potřebujeme jeden druhého, abychom mohli růst. Potřebujeme prožívat jak povzbuzení, tak i napomenutí. Potřebujeme se naučit žít spolu. Ne vždycky je to jednoduché, ale je to důležité. Takže neopouštět.
Samozřejmě modlitební život, mít vztah s Duchem Svatým, mít vztah s Pánem, naučit se s ním mluvit tak, jako Mojžíš, že s ním dosval, diskutoval s Hospodinem. Jako kdyby přítel s přítelem tváří v tvář spolu hovořili. A Bohu se to tak líbilo. A proto mohl Mojžíšovi tolik svěřovat. Tak prosím, tento modlitební život neopouštět. Ne vždycky se nám do toho chce. Není to věc nálady. Zrovna tak, i co se týká chvál, to není věc chvály, nálady, jestli se já postavím a přidám se ke chvalám. To je věc rozhodnutí. A víte, jaká je moje zkušenost? Kolikrát mě bolí hlava, nebo jsem unavený. Ale když se rozhodnu, že budu chválit Pána, bez ohledu, co si o tom druzí myslí, tak v to ráno přichází uvolnění, přichází radost, bolesti odcházejí, únava odchází. Je to věc rozhodnutí, ne nálady. Jdeme se modlit, ne proto, jestli mám náladu, ale protože já potřebuji hovořit se svým Pánem, který mě chce zbohatit. Jemuž na mě tolik záleží. Ano? Neopouštět. Rozlišovat, co v současnosti činí Duch Svatý a s vděčností to sledovat, či se dokonce k tomu přidat. Kdybych měl jiné téma, tak já bych se sám sdílel, co Duch Svatý dělá v ČR v současnosti. A jedna z věcí už jsem vám zmínil. Česko je nový den. Je nový den. Je třeba tomu uvěřit, že to tak je. Je to v srdci našeho Pána. A Pán potřebuje jednoho každého z nás. Tak je dobré sledovat, co se děje. Dát tomu prostě sluch a i zájem. A zároveň neopouštět svůj mateřský sbor. To doufám, že mě rozumíte. Také neopouštějte nebo nestrácejte vděčnost za takzvané duchovní otce. A buďte vděční také za mateřský sbor. Buďme vděční za to, že máme rodinu, kde se můžeme scházet. To znamená vyjadřovat vděčnost svému Pánu, ale vděčnost jeden druhému navzájem. A samozřejmě, jak už jsem se zmínil, probuďme se pro proměnu národa. Je celá řada duchovních proudů v naší zemi a všichni mají stejný jmenovatel. Bůh touží tento národ proměnit. Je to